se další videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a lidi, dneska tady máme úplně totálně luxusní jednu věc, protože dneska se staneme kuchařem. Dneska tady máme lidi takovej v uvozovkách cooking simulátor, protože tohleto je mapa, ve které momentálně půjdeme do nějaký televizní show a budeme tam vařit. Ano, budeme vařit v Minecraftu a budeme moci vytvořit skoro snad všechny tyhle jídla, co jsou za mnou. Čučte na ně, všechny tam budeme moci vařit, protože tady máme spoustu nových různých druhů náčiní na vaření, jako pánvičku, máme tady dokonce ledničku, všechno, nějaký talíř tady dokonce. Máme tady takovýhle mixer, mám tady, koukejte na to, takovýhle chopping board, jakože na to můžete, taky to prkínko, na který můžete prostě něco sekat. Tady máme dokonce takovýhle no jak to říct, pokličku prostě na jídlo. No, je tady to fakt spousta. A hlavně můžeme všechno vařit, budeme se učit různé recepty, bude to hodně zajímavý a dost se na to těším, ty kráso, jak to bude vypadat. Takže pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a pokud budete chtít další díl z Cooking Simulatoru z Minecraftu, tak nezapomeňte hodit ten like, hoďte ho tam, ať je tam třeba, dejme tomu 800 lajků, prostě bude to paráda, za 800 lajků natočím další pokračování z této mapy. Takže asi tak, jdeme se o toho vrnout, dáme tady start game a bez spěchat. OK. A hele, MasterChef přede mnou. OK. To begin, I will help you with a short training session. Dobře, on mi umtáčko pomůže s nějakýma základníma věcma, jak můžeme vařit. Tady máme teda MasterChefa. No, takový gauč tady. Nicméně, máme teď najít tady do ledničky a vzít si tady, prej syrový losos, ale tady rajče, jo. Tak máme rajče, lidi, jo, máme rajče takhle, nazdar. Now use the cutting board to chop up the tomato. Dobře, takže... ten zvuk, hej! Počkej, my si musíme teda na to, nakrájet teda tohoto rajče. Máme teda z rajčete plátky. Paráda! Takže splnili jsme první quest. Dobře, take out the bread that is located in the chest. Takže máme tady si sebrat samozřejmě chleba. Můžeme ho samozřejmě zase použít tady na tomhletom. Můžeme ho tady samozřejmě zase nakrájet ten chleba, takže si ten chleba tady musíme najít. Dobře, tady máme teda plátky chleba. A take out the oil that is located in the fridge. A musíme si vyndat olej, jasně. Máme olej. Now make some toast, fry the slice of bread on oil and cooking pad. Jasně, takže počkej. Sem hodíme... počkej, my tam musíme teda hodit tohoto, jasně. Hodíme tam ten chleba, hodíme tam olej a máme z toho jakoby, jak to říct, osmahnutý chleba. Easy. Paráda. Tak to se nám podařilo, paráda, takže budeme teďko pokračovat, takže co máme za další questík? Remaining tools mi teďko ukáže, jakoby všechny ostatní ještě další věci, které nám teďko potřebujeme. Takže, take out the Irish potato from the chest, kde máme čestku, tady. Máme teda bramboru, jasně, boil it by placing on the stone stock pot. Uvaříme bramboru, dáme teda... uvařenou bramboru. Take some milk out of the fridge, jasně, vezmeme si mlíko, paráda. Now to puree, put the boiled Irish potato and milk in the blender. Jasně, my uděláme puree, my uděláme jakoby v podstatě bramborovou kaši, jo? Uděláme bramborovou kaši, ok, uděláme bramborovou kaši a máme bramborovou kaši, paráda. Úžasný. Now you will create a simple meal. Look at the wall in front of you. There you will find a recipe for bacon and eggs. This meal consists of fried bacon, eggs and spices. Počkej, takže my máme teda vytvořit nějaký pokrm tím, že spojíme všechny tyhle tři věci dohromady. Takže my v podstatě si to teda musíme dát nějak dohromady. Dobře. Take an egg from bottle. Cože? Z lahve. Tady jsou teda nějaký ty, to jsou nějaký ty, ne semínky, nějaký to koření. To taky není mlíko. More for oil. Kde je mlíko, boha? Take an egg and a bottle of oil out of the fridge and fry them together. Jasně, počkej, sorry. Potřebujeme vajíčko, vezmu si jich víc, vezmu si tohleto a vezmeme si tohleto. Yes, ok, takže to máme. A fry them together in the cooking pad. Takže to uděláme hned, takže tady a tady, tak, máme samozřejmě vajíčka hotový, paráda. Vajíčka by byly. Take some power from the fridge and cut the on cutting board. Takže musíme teďko nakrájet, kde máme cutting board. Tady. Musíme teďko tady nakrájet tu šunku. Takže máme šunku, paráda. A musíme to teda teďko tady osmažit na pánvičce. Takže to osmažíme. Hodíme tam olej, díky, paráda. To bychom teda taky měli. A teďko to musíme teda hodit do krafťáku, aby jsme to teda spojili a měli jsme teda hotovej teda celý ten pokrm. Takhle to tam hodíme a je to! Nice! Oh, a jsme v show! Yes! Je to tady! Lidi, jestli chcete, doufám, že vám to tam nechám, tak když nechcete, můžete všechno přečíst momentálně a... Prostě, jo, máte to když tak tam, mohli jste to když tak nahoře přečíst. Nicméně, co já mám momentálně teďko tady udělat? Look around the seat to the left and right you have a library of recipes. Some of them are not available yet. As you learn to make simple meals, the more complex recipes will open up. Good luck! Počkej, jako co ale teďko momentálně jako mám jakoby dělat? Jakoby já mám momentálně dělat různý recepty, jako který fakt jako chci, nebo jako... A prostě to mám jakoby si tady jako dělat jako co chci, nebo já jako osobně jako nevím jako co mám tady jako dělat, tady si vezmeme na sebe věci, aby jsme tady jako vypadali fakt jako reálnej kuchař. Ježíš Maria, já vypadám jak Degeš. Ježíš Maria, to je fakt vtipný, hej, ok, takže bože pozor. Takže my si tady můžeme teda ukázat nějaký teda ty recepty. Ingredients, jasně, tady takhle prostě můžeme ukázat a prostě ty recepty nějaký samozřejmě můžeme dělat, jenže já osobně nevím kam potom s těma jako, s tím jídlem, jo, restaurant business, co to tady je? All chef must hone their skills, there are 4 restaurants in the city, fast food, blah, their cost, use the startup capital for show to purchase the fast food restaurant, other restaurants. WTF, teďko momentálně jakoby nechápu. Podle mě máme jakoby asi udělat ty nejzákladnější jídla, co momentálně teďko máme. Nevím, jestli ty jídla se mi jakoby odeberou přímo z inventáře, ale budu předpokládat, že se mi jako automaticky asi odeberou, takže jo. Jdeme na to lidi, jdeme tady dělat nějaký ty základní jídla od začátku až dál, že jo. Takže, samozřejmě máme tady to, co jsme tady celou dobu jako před chvilkou dělali, takže uděláme teda vajíčka s olejem. Jeden olej ještě budeme teda muset potřebovat dělat a budeme potřebovat samozřejmě to koření, takže koření si vezmeme tak jedno, tak díky, takže maso nakrájíme, to hodíme rovnou tam, díky, tohoto hodíme sem, uděláme si vajíčka a uděláme si i teda tuhletu tu slaninu, teď nám teda ještě zbyla nějaká slanina, takže tu stejně když tak ještě necháme v inventáři. A spojíme to teda všechno momentálně dohromady. Takže šup, šup a šup. A máme teda králičí guláš. Tada! Wait, počkej, jako ne, počkej na Fera, co s ním teď mám jakoby dělat? Tady máme nějakou mapu, takže jdeme se na to rovnou kouknout. Tak po mně koukajte, divný. Ok, food TV, market, Italian restaurant, fast food restaurant, European restaurant, Chinese restaurant. My tady teda máme nějaký restauranty. A mě by celkem jako zajímalo, proč tam sakra jsou. Jako, já si můžu vzít autíčko, nebo, no, autíčko, takovou motorčičku. Mě by zajímalo, jako já mám teda ty recepty. Press to buy the fast food restaurant, cost 50 coins. Oh, počkej! Aha! Já už to asi chápu. My si na Fera můžeme kupovat prostě all fast food recipes must be unlocked before purchase. Aha. Já možná chápu, my máme si tady na Fera můžeme potom kupovat prostě restaurace. A v těch restauracích my potom můžeme vařit a budeme získat třeba nějaký prachy. Třeba jako, hej vůbec jako nevím, ale počkej, tak já nevím jako co tady s tím gulášem, mám to třeba dát tady někomu? Ne. Tak... Tomu našemu chlapíkovi, tomu maníkovi, co tam na nás kouká, jestli mi to ohodnotí. Ne, ten to taky neohodnotí. Tak jako nevím kam jakoby s tím, víte co, jako, co s tím jako jídlem mám jakoby dělat, jako víte co, jak to mám jak to myslím. Takový jako na prd, sandwich jsme třeba jako ještě vůbec jako nedělali. Ale tady třeba jako máme různý další recepty, které si můžeme jakoby odemknout podle mě jenom tím, že třeba to budeme dělat, jakoby, že budeme chystat. Tady můžeme takhle něco to. Sink, to asi těžko. Tady máme recycling bin, no to asi těžko jako. Pochybuju, že někdo, že by chtěl jako to jídlo jako někdo takhle jako vyhazovat. Já jako já prostě nevím jako co teď jo, víte co, prostě že já bych nejradši prostě šel jako si už udělat ten obchod, šel bych si udělat prostě tu restauraci, ale ani nevím třeba jak to odemknout. Co tady je přesně napsáno? No jasně, tady je napsáno, že jakmile já udělám prostě všechny ty recepty, co mám momentálně teďko hotový, nebo tady otevřený, tak jako by se mi měly otevřít nějaký další. Tak schválně to rovnou ještě zkusíme, uděláme tady teda nějaký ty chleby. Vezmeme si chleba, kde mám chleba, tady mám chleba. Uděláme teda to s tím chlebem, že bychom si ho teda nakrájeli a... Schválně prostě třeba se mi to potom odemkne, jo, třeba za to dostaneme prostě nějaký coiny, nebo uvidíme jako hej, jsem se tak na to zvědavej. Potřebujeme jim olej, takže ten si teďko tady samozřejmě vezmu, já se ho dám takhle doma asi do inventáře, o to bude takový asi rychlejší přece jenom. Hodíme tam tohle, jeden, druhý, paráda. A potřebujeme teda ještě ten džem, jenom ten džem teda nevím kde momentálně jakoby by mohl být. Vážně tady? Džem tady vůbec teda nevidím, ale je možný, že teda džem máme nějak asi udělat. To mi ještě, to mi chcete říct, že fakt jako ten džem si nějak budu, počkej, já budu muset vymixovat. O cože, jasně, já musím hodit tady tyhle teda ty berýsky, ty, prej, že to je jablko, ale oni to jsou berries. Takže to tam hodím a máme teda džem, paráda, takže to teďko spojíme dohromady. Šup, šup, šup a... jasně, chápu, já vím proč. Já nemám olejovaný právě ty. I když počkej, já jsem degeš, já jsem tam dával jiný, já jsem tam dával úplně totálně jiný, já už tady ty mám hotový. Paráda. Hele, a dostali jsme coiny, takže máme konečně coiny, takže producer, good job. You now have access to all of the fast food recipes. This means that you may not purchase the fast food restaurant, no? Jasně, že si můžeme koupit teda konečně ten fast food restaurant. OK, lidi, teďko tady možná dole byla trošičku jako řádek, já jsem tam omylem jako asi hmátnul nějak jako myší, takže jsem to celkem podělal. Ale hej, už se nám teda otevřel fast food restaurant, tak jdeme se kouknout schválit, co ten restaurant nám nabízí. Máme teda 50 coinů, jdeme to tam rovnou hodit a budeme mít svůj vlastní první restauraci. Je možný, že ta restaurace nám bude vydělávat nějaký coiny. A... Bude to super podle mě, hele, boom, you have bought the fast food restaurant, paráda, koupili jsme si fast food restaurant, now you can cook food and sell to the visitors, to get started go to the service deck, jasně, takže fakt můžeme prodávat ty, můžeme prodávat jídlo, já se tam musím dostat nějak zezadu, aha, fakt na fera můžeme prodávat jídlo, tak to bude super ty kráso, protože můžeme dostat více peněz, tak už jsem tady, dobrý den, zákazník, nazdar. Co bys si chtěl? Ty chceš teda kakaové boby? Počkej, to mám zrovna vykraftěný. Díky za 11 coinů, děkuji ti. Chceš ještě něco? Hej, on chce ještě něco dohájit, lidi. To není moc dobrý. Počkej, on, jako, díky jsem ti to teďko udělal doháje. On to chce možná ještě jednou. How to be chef? Instantly move to the TV studio, jasně. Hele, tak já mu teda, počkej, já si vezmu tohleto, tohoto si... rozmělníme, hoď to tam, dobrý, máme teda ten džem a voolejujeme ještě tady, kde to mám, tady, jo, voolejujeme tohleto tak, šup, díky, tak a tohoto spojíme dohromady a já si myslím, že možná jsme to, mu to neměli dávat takhle přesto, ale že to budeme muset dát takhle. Je to hotový? Nebo takže dostanu ještě jednou? Hele, tohoto je celkem zajímavý. Jakoby já jsem z něho získal dvakrát peníze. Tak jako, OK. Tady máme teda momentálně udělat sandwich, který teda, abych se vám přiznal, tak jako vůbec nevím, jak mám jakoby udělat. Na féra, nevím, jak mám udělat sandwich, jsem v hajzlu. Takže já jdu do toho, já jdu do studia. Na féra, jdeme lidi do studia, sandwich. Oh, tak to je celkem už složitější, abych se přiznal. Takže... Jeden toast, slice cheese, další toast, rajče, tohleto a nějaká vomáčka, ty kráso. OK, jdeme rychle do toho fast food restaurantu, on tady ještě momentálně teďko je, takže super, ještě jsme ho stihli. Takže, rajče potřebujeme, tyhle ty dvě omáčky, ty si vezmeme, potřebujeme ještě teda sejra, ty bychom měli mít v ledničce, takže rychle do ledničky, ten si musíme rychle nakrájet. A co tam byla, ještě nějaká ta bulka, že jo, tam byla, takže bože můj, nestíhám. A tak aspoň si to když tak uděláme dopředu, jo, jakoby nemusíme to tady nějak jako extra hrotit, když si to tak vezmeme. Jo, a tady vařené skopové to tam máme taky, takže to je super. Nemusíme to nějak hrotit, aspoň si prostě předpřipravíme věci, když by někdo přijde zase, že bude chtít tady tuhletu věc, ten sandwich. Dobrý, chleba, další, no on už za chvilku odejde, to je úplně jasný. Tak. Tohleto si oolejuju, dobrý, šup, hoď to tam, předdělej si to, díky. A rovnou si můžeš udělat, počkej, to je něco jinýho. Ježišmarja, ok, počkej, jdeme od začátku, tohoto si takhle tady dáme, olej, bum. Díky, ale už jsem to nestihl, paráda. Hele, tak já rovnou si ještě nakrájím teda i ten sejra. My máme sejra, kde je sejra? Až tady na konci. Máme takhle, a to jsou plátky, já nevím, jestli přesně takovýhle plátek on teda po mně chtěl, ale to je jedno. Už zase tady tohoto chce, boha. Ježišmarja. Hele, ok, tak si rovnou teda ten sandwich teda uděláme, jo. Uděláme si ten sandwich, to je tady. Takže my potřebujeme takhle, takhle to tam bylo, tady byl sejra. Tady bylo rajče, tady tohle a dole a dole. Yes! Máme hotový sandwich. Jako musím říct, že je docela fajn takovýhle sandwich, neříkejte, že ne? Ok, hele, tuto věcičku teďko dělat nebudeme tady za ty coiny, na to teďkom dáme kašlem. Mě by ale zajímalo, máme tady třeba ještě jako další restauranty. Jako třeba tady máme teďko za 150 coinů máme italskou restauraci. Což je dost hustý. A já si myslím, že určitě za to, že kdybychom si teda jako, kdybychom udělali nějaký ty recepty tam, jakoby v té show, tak rozhodně dostaneme nějaký další peníze. A nebo hlavně můžu si na ty peníze samozřejmě vydělat i tady, jakoby, jo. Hej, nechceš sandwich? Ne, já chci úplně něco jiného, ty kráso, tak to řešit nebudem. Ale třeba když odejdu, tak se tady vždycky spavne někdo jiný. Haha! Chce sandwich! Yes! Viděl jsem peníze. Dobrý lidi, hele, já jsem se tady bychom to mohli krásně ukončit, protože hej, udělali jsme hodně receptů dneska, hodně jídla jsme udělali, vypadá to suprově, líbí se mi to, fakt jo, takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího videa nebo pokračování z tohohle Cooking Simulátoru. Mějte se, čus.